it's all over. Because everyone's dead. And so, the glorious glory ends. Only Carolina and I managed to escape it. But where are we now? The city, the sky. Ain't it all a little paradoxical? The last inhabitants of the shelter who survived the plague of madness. And at the same time, the first who managed to reach the surface. But I'm forgetting someone. I haven't seen the Colonel in person since the beginning of this mess. No wonder. People like him always have an emergency plan. Sadly, it usually only includes one person. OK, takže čus, tady je Zdrty a vítám vás u 6. partu Let's Play na hru After Fall Insanity. A tak pro začátek zase taková ta technická věc ohledně zvuku, furt to ladím. Jako co se týče hlasitosti, si myslím, že je to v pohodě, jo, až teda na ten konec, tam to fakt bombilo, takže tam to bylo prdeli. Ale jinak zbytek hry, tam to běželo v cajku, takže myslím, že volume by mohlo být akorát. Ale, co jsem si všimnul, tak spíš ty posledně natočené hry, co natáčím přes Shadowplay, tak mě přijde, nebo přišel mi, no, nepřišel, ono to tak bylo, že byl lehce zvuk napřed od obrazu, když jsem na to koukal, jo, ale čím to asi je, tak tím pár, tak si myslím, že by to mohlo být, ne, že se to špatně nahrává, ale spíš chyba po renderování. Protože ty obrazy, které nahrávám, mají 60 snímků a já to renderuju na 30, kvůli velikosti a blablabla, prostě tak. A asi tam potom je obrazový zpoždění, protože jde to z rychlejšího do pomalejší snímku a asi tohle by mohl být důvod, proč to je tak zvukově posunutý. Obrazově, zvuk jde napřed. A tak teda jsem tam nastavil nahrávání na 30 snímků, tak doufám, že to bude v pohodě. Případně, kdyby to nebylo v pohodě, tak se omlouvám. No nic. V minulém díle ten náš bunkr úplně šel do prdele, takže pokračujeme tady v nějakém městě a začíná mě to dost zajímat. Už první, co mě tady zaujalo, tak obrázky marihuany. Křeslo, ty vole, to bylo úplně kuřácký doupě. Oh jo. Oho. Oh. Dobrá. Jdeme dál. Tady už to nebude asi tak lineární. Ty vole. Oho, oho. Jinak hledám Karolínu a ty vole. Hey, you there. No, zvuky kolem mě se motají, ty krávo. Debile. A mám takový pocit, že sem se taky dostali ty lidi a lidi. Ty zombíci. A lidi z toho šílej. Kráva, ty zvukové efekty tady kolem mě jsou luxusní. Komu musím uznat. Musím najít jinou cestu. Ale? Jaký dopis? Bez klíče do jeho byty nevlezeš. Blablabla, mrtě sraček. Já to fakt číst nechci, ale první věta nám tady dovolil, ty píčo. Furník, zase nějaký ty jeho posrané vidiny. Hele, kámo, neměl s tím náhodou marihuanu, než jsem začal natáčet. Jako když tam byl ten obrázek, tak myslím, že ta marihuana tam je oblíbená, takže asi jsi zvolený trochu. Já bych se ani tomu nedivil. Sebrám klíč, super. I need to find another way. Neřiči, ale ty zvuky jsou luxusní, ale tam
Tam mě přišel takový zvukový bug, že tam rychle vypad. Haha. Ty vole, Ačko, Ačko, Ačko! Jo, já jsem debil. Já jsem v tom spěchu si splet Ačko s Dčkem. Do prděle. Tak tohle byla moje chyba, sorry. Ach jo. Většinou dlouho trvá, než něco dojde. Jo jo jo. Na podruhu ti neskočím, debile. Většinou je dlouho trvá, než něco dojde. A pak když to dojde, tak to je pak v pohodě. To byla televizor. Už si říká tohleto, ten billboard. No nic, tyho rejče bych si mohl vzít, ale ten nejde sebrat. Jako zbraň, myslím. Ačko? Oh. Tady zase ho bude víc, ne? Zatím máte dveřma taky. Tak ne. Ty krále, co to je? It must provide power to something nearby. It's not working. It's not working. Jo, ono to nechce pracovat, a já. No nic. Kurník, já mám třeba strach z těch pastí, ty vole. Je co tohle? Someone's trespassing, I'm sure of it. I see footprints on the dusty floor, and each goddamn morning the door handle is tilted. Careful. Maybe read with another little surprise. Burglars. No one's gonna enter my home after my. That's what I was looking for. No one. Top bitchy. One more fall like that and. No. You. I'm scared, Doctor. I feel like the whole world has turned against me. Do you know that feeling, Doctor? You son of a bitch. Why have you done all this? Ho-ho! That tone is uncalled for. Every citizen of Glory who truly desired freedom wanted this. I was merely a hand that made their wish come true. Don't look at me like that. You were no different. You despised all those rules and all the people following them. No. I was frustrated with them, despised. I despised only the thing they represented. I never hated them. They were innocent people. They didn't deserve such a fate. Oh, please. No one is innocent. They allowed for a police state just to live a little longer. A life like that is not living at all, Takai. It doesn't justify killing all those people. It does. Just because they didn't share your worldview? Yes. Just because they were in your way? Yes. And the colonels? No. What? That old prick. Well, let's just say he served as a catalyst for the inevitable. But I never killed anyone on his behalf. What? This session is over, Mr. Tokai. It's time for you to move on. Wait! It's not over. Not until I say so. You hear me? I'll get you! He wasn't acting on the Colonel's behalf? Oho, takže on si myslel nejdřív, pan Tokai, že si myslel, že nejdřív zašel k tomu, že plukovník, ale teďka si mu dochází, že za to nemůže. A plukovník si tím pádem myslel, že to všechno dělá Tokai, protože tam vlastně pár těch lidí zabil a pak takhle pičoviny. Takže jako to zmátlo. Nebo zmátlo. Prostě dostal mylný názor na pana Tokaje, takže tak no. Jo. Tady je pas za pastí, ty pičo. Jo, to je ta kuchyně, kam jsme se nemohli dostat. To je past vedle pasti. Grál. Super, no. Hlava na poličce. To je, když jsem sebral nějakou tu... to hovno na zemi, tak já si myslím, že by to mohlo být od toho. Jo, to je. Počkej,
Počkej. Got it. Je třetí pojistka. Aha, tady byly tři pojistky. Tak proto mi to furt nechtělo fungovat. Jo, taky doufám, protože jiná cesta tady není. A tohle to musí... Oh, už rovnou se otevřeli, jo. It's just a regular apartment. What's with all this security? Maybe it's for this library. Great leaders, great madness. Biographies of ruling madmen. I can think of one warning that would fit the collection. Ah, yes. History of psychology. Know this masterpiece by heart. Sniper's Armory. Usage, maintenance, evidence removal. A classic example of an instant bestseller. Of retaking Eastern Poland. Kaiser's embellished biography. Still an engrossing book, mainly thanks to the protagonist. Jan Tomasz Pasur. Selected poems. Representative of new Poland post-war period. Too much pathos, hardly interesting. From Łucznik to Archer Arms, history of arms merger. Another tale of a Polish company saved by Americans after the war. The Last Cruise of Krogans, book adaptation of a movie. The movie was better anyway. Jo, to je ta pičovina. No, když si tak vezmete, tak všechny tyhle ty knihy byly takový psychologický a váleční a takhle. Takže někdo tady studoval, jak to tady celý posrat, asi já nevím. Že se inspiroval podle knih, mě tak trochu napadá. Ale už víme, nebo už víme. Tady je takový důvod, proč to vlastně... Jesus Christ! Ty vole. For the love of God! Nevím, co se tady děje, ale líbí se mi ta sekira, ale tu bych nejradši vzal. Maybe I can find a way to use it. Other than... Otázka, jestli to ten psychouš, přes kterým... Jestli to je on, nebo není, já nevím, ty vole. Jako oblek má stejný, ale neznamená, že je... No, jako já mám taky stejný oblek, nebo případ hodně podobnej. Ale to neznamená, že by byl... Nemusí to být on, protože těch lidí, který má stejný oblek, je hodně. Oho, jednou ráno všechny prkná, ty, dobře, ty. Ne. Another one. Incredible that all the city lights are still working. It's all over. Because everyone is dead. Uh-huh. It's all over because everyone is dead. To je ta hláška, takhle to je správně. A ty asi neuslyším jen tak jednou, no. To už jsem mi slyšel po druhý. Ty hlášku! Měli jsme být kámoši, ale vypadá to, že mě chceš zabít. Jo. Plátky asi je. Vypadá to, že tady zombíci ještě nejsou, že jsou jenom prostě lidi natolik drogovaný, kteří dělají píčoviny, anebo jsou vyděšený něčím jiným, něčím jiným. Co jsem to sebral? Nevím, co jsem to sebral, ale sekirka se mi líbí víc. Aha. Easy. Já v reálném životě, nebo kdybych tady měl být já, tak to přeskočím stejně. Než se srást nějaký zámkem. Jsem ho neviděl, tyjo. No, ty vole. Vemme ještě nebyli, jo. Za toho skončíš rychle, za to, že jsi neviděl, jo. Nějaký noviny.
poznámky. Konečně pokrok. Po téměř třech týdnech na pětých rozhovorů s Německem, USA, SSRR podařilo dosáhnout předběžného souhlasu s otázce o zbrojení. Ježiši. Sorry za můj reading skill, já fakt čtu, jak je byl, takže jste si toho teda užili v mojí přednášku, jo. A věřím stejně, že jsem si to tak třikrát přečetli, než já jsem to dočetl já. Ještě jednou. Paráda. Oh. What's he doing? Stop him! Throw him back in the hole where he came. Kráva. Ty vole, ty trubkaři, nech nebej. No tak, zamiš, zamiš, zamiš. Ještě nějaký pičus. No to smeru určitě. Protože tady hraje akční hudba, to znamená, že ještě nikdo tady nikdo musí bejt. No nic, beru si sekeru a jdu pryč. Nevím, já furt stejně mám takový pocit, že ta hra skončí tím, že chcípnu nebo něco takového, protože všichni, úplně všichni vypadá tak, že tady venku, kdo by věděl, jestli věděl o co jde, no co se stalo vevnitř, tak si budu myslet, že za to můžu já. Sakra. Ta hasičská se mi líbí víc. Ale ta hasičská sekra, to je spíš to takový... Takový, jak se tomu říká, se nemůžu vzpomenout na to správné slovo. No nic. Je takhle. No prostě se nespomenu na to slovo, které jsem chtěl říct, ale že hasičská sekra je prostě klasika. Tak, naber tu pistoli. Já jsem Terminátor. Prostě vydržím tolik ran z pistole, no. Jako neříkám, že se na to stěžuju, jo, já jsem za to celkem rád, protože bych to musel opakovat pořád. Paráda. Kam teď? Mám tady dvě cesty. Já předpokládám, že ta správná asi bude do středu města. Že tady to bude taková slepá. Jo, je to jenom náboje. Tak, dobrá cesta, nebo jakoby nelituji, že jsem šel cestou, která nevede správným směrem a zase něco děje, kurva, výbušní barely. No, to jste se teda moc chlapi nepomohli. Jo. To byla wanted střela. Co teď, ale tady nebude jen VSHD, tady musí být i nějaký vykází zkratky. To si zase pomůžou, já už to vidím, já to proběhnu. On to shodí na své kamarádičky. Super. No, vy jste spíš prdele kretény, tyhle. Co to je? Co to bylo? To bylo. Jo, tady se se mnou hraje nikdo. Tyhle, zastala dobrá hudba. Já si ten song si musím někde najít, tyhle.
Since the dawn of civilization, people have sought out a way to release all of their suppressed emotions and feelings in a socially acceptable way. Since the dawn of civilization, people have sought out a way to release all of their suppressed emotions and feelings in a socially acceptable way. Since the dawn of civilization. Je to stejný. Aha, a to vypadá, že teďka není něco v pořádku v mojej hlavě. Since the dawn of civilization, ty vole. No, začíná to být celkem slyšný psycho. Since the dawn of civilization, people have sought out a way to release all of their suppressed emotions and feelings in a socially acceptable way. Anger, boredom, frustration, annoyance, grief. Tag. What? God! No! Oh, crap! Whew. No, tady to vypadá, že mi fakt slušně hrabe. The things the Colonel told me. It's it this time. He said you're dangerous, and you have to be stopped. Jo, to město je zajímavý. Konečně něco takového, co se... No prostě já jsem se tak trochu bál, že budu furt běhat v těch chodbách a furt ty starý striky a tohleto. Vole. Jsem doufal, nebo doufal, ten spíš nechtěl, aby to byl takový ten stereotyp. A to jo, tak jsem hodně rád. Že já jsem takhle v tom městě, to je úplně super, ty vole. A asi teďka nesmím plíst Ačko s Dčkem. A mě to ještě ukazuje polohy, takže jako, tak ne, no. Takže Ačko bylo nalevo, Dčko napravo, že jo. Ty vole. No nic, tak třema kulkama jsem tady rozstřílil celý auto. Super. It's probably not the best moment for such considerations. But I just had a forced session with one of the most interesting patients in my career. The saboteur from Glory not only managed to get out before everything went to hell, but he has followed me all over the surface ever since. It looks like a typical case of hypomania, an obsession with a particular person. In this case, the therapist. I remember his voice from the shelter, a session not long ago. I'd have noticed odd behavior back then, so his deterioration must have been rapid and recent. Curious that he justifies his actions with the necessity for social transformation in the shelter. With destruction, he brought change, which I, as a scientist, would have never been able to bring. Not too subtle, but efficient. Yet the price was too high, and there's one major flaw with his plan. In the shelter, there's no one left to change now. Idiot. No, pokud jsem teda... Mě zase něco malinko uteklo, jsem se tady hrál s mobilem. Jako stopky jsem tady měl. A tak mě uteklo trochu textu a... z toho zbytku, co jsem přečet, tak mě tak to, trochu došlo, nebo došlo. Tak tuším, že mluví o pacientovi. A myslí, nebo takhle, že mluví o nějakým pacientu, který u něj byl, anebo jestli on byl u někoho, nebo já nevím. Ale že mi ten chlápek přijde povědomý a všechno, a že to je asi on, nevím. Ten na mě zbrokádá, a asi jdu s pistolkou k ní. To jo, naprosto přátelský způsob, naprosto důvěryhodný, jsem chtěl říct, jako. Jo, takhle to funguje. Jestli můžu, jo, takže to znamená, jestli můžu, tak znamená, že nemusím. Nevím, co asi budu najít jim zbraně.
must be done. This is all a bit too much to chew, isn't it? Well... Please, try to understand. This place is a permanent war zone. We've offered them help, but they haven't been too cooperative. In the end, we were forced to lock this area down. Proč mám takový pocit, že mě jakoby znají a už je nějakou sviňárnu? A nebo taky nemusí. Just share one meal with us. Here. Co jsem tady zhrál? Krása. Ještě se tam mě pohní debil a zabiju tě, vole. Ještě jednou tě zabiju. Jo. Už je mi jasný, co jsem to jet. Krása. Mňamka jedna za druhou. Ty píčo. Hovno. Já jsem se dokonce oblík. Jak to pak jo? Konečně vypadá jak pořádný chlapík, vole, ne? Jak v tom vyšušňaným oblečku z té pevnosti. No super. No já jsem si říkal, že já si věděl, koho jde. A nebo? Vole. Co já mám na to říct, no? Já si nejsem jistý vůbec, jestli vědějí, že... Teďka jsem tak trošku ztracený příběh. Jako ne, tak úplně doslova ztracený, ale prostě... Nevím, co teďka tohleto jako mám znamenat přesně. Jestli ten týpek tom kloboučku věděl, kdo jsem a takhle a myslel to se mnou v dobrým, anebo jestli mě navěd do pasti. Což jako mě přišel podeřilo skromně, já nevím co, že prostě byli na mě moc jako přátelský. Tak jsem si říct, tak mě přijde, že to je spíš podeřilý, že by se mnou to myslel dobře. Ty vole. Aha. Tak zjišťuji, že pášilo na piču. Je pomalý a nedává žádný damage. To, co jsem měl předtím, dá mi na turnu pičovina, to bylo úplně super. Já se asi proto vrátím. Pokud teda můžu slíst, což asi... ...tady pan Toka jenom umí. Sep. Myslím si, že to bude účinnější, jak pášilo. Stejně mě chybí tam hasičská sekera. Byly prostě mohutný, silný rány a relativně rychlý. Jasně, tady to je háranka. Ty zelený světýlka musely být všechny aktivovaný. Jo, ono se to navzájem nějak přebíjí. No tak co, už jsem to aktivoval. Cajk, je pistola, já jsem si říkal, že si umím najít pistola sám. Proč to tak... Hoši, ještě, že máte ty výbušní barely vedle sebe. Ale úplně jsem to čekal, ty vole. Jakmile se sem stoupnu, tak buď mě odříznou, anebo se něco stane a posere se to celý. Dobrý.
super. Co je tam tohle sexy kladečku? Jo, toho asi měl usmrtit, ne? A, tak ne. To měl být řídící systém na to tak chujovinu. Jinak, blížíme se 30 minutám a já myslím, že checkpoint bude zadlouho, takže já to zase asi nechtěně protáhnu, takže na to se případně omlouvám, ale chci to jít až do konce. Aktivovaný kontrolní bod, tady bych to mohl klidně zakončit. Je to takový místo na kokot, ale asi bych to na to tak viděl. Je to takový uprostřed akce, ale byl tam kontrolní bod, takže já to asi tady ukončím, jo. Sorry za trochu nevhodné místo. Ale tak co. Jinak díky za to, že jste to zkoukli až do konce, já jsem celkem překvapený z tohohle prostředí. Je to úplně něco novýho a jiný psycho, takže to jsem hodně rád, že se to změnilo, doufám, že vás to překvapilo taky. No, a už se nebudu protahovat, mějte se hezky a těším se na další díl. Mějte se a čus.